Ahoj, posloucháte hodinky 365, pokud posloucháte na streamovacích službách, tak jste na kanále 365, já jsem Dominik, čau čau. Ahoj, ahoj, já jsem Matěj a dneska si probereme takové naše, řekl bych asi oblíbené téma, a bude to Srdcově. super podcast, srdcové, jak se připravit na svůj první ultramaraton v deseti krocích. Říkáte si, že těch kroků je docela asi málo, že? Protože máte běžet vlastně vzdálenost delší než 42,5 km. Ale, ale myslím si, že to zvládneme. Já si myslím, že je to reálné, jenom bychom na začátek řekli, že ono obecně tento postup se může dost lišit od toho, jak se třeba budete připravovat po dokončení více ultramaratonu. Tady to je takový jako univerzální postup, který by měl dosáhnout do toho, že byste to ultra měli dokončit, ale samozřejmě každý člověk je jiný a každý tak nějak má jiný výchozí bod, takže samozřejmě ono se to potom může jako dost lišit. Víceméně to dost třeba porušuje i nějaké klasické poučky, jak se připravit na ultra, vlastně pokud třeba někdo se připravuje pomocí nějakého konceptu, třeba od Jace nebo tak, tak ten, koncept je vlastně docela opačný, ale my si myslíme, že na takovéto dokončení, ne na nejlepší čas, ale prostě na dokončení, tady to může být dostačující. Jo, Dominik to řekl přesně, fakt to platí jenom na první ultra, rozhodně bych to potom netahal na další, protože vy si vlastně na tom prvním ultra celkově nasekáte hodně chyby. Kdybyste se připravili úplně stoprocentně a věděli úplně všecko, tak prostě první ultra vždycky nasekáte hodně chyb i kvůli vlastně psychické stránce věci, stránky věci a nejenom té psychické. Takže asi se jdem do toho pustit a dáme hned první bod, což je ten nejdůležitější. Zhodnoťte svůj současný stav a zvažte správný závod pro nás. Já to myslím pro tak vás. pro vás. <laughs> pro, pro nás, půj. pro vás. z nějakého ultra ještě upěr? Ticho. Víceméně my jsme na to docela takové hodné osoby, protože Matěj ten už má za sebou jako mnoho ultra a já se právě takom připravu na to první ultra, takže jsme takoví takové dva styčné body, které si myslím, že můžou v kombinaci toho docela pěkně popsat. tak se jsem to tě mě do mě toho, toho taky něco málo odběhal, takže, takže ví, jak, ví, jak běhat. Co se týče toho zhodnocení stavu, je to fakt, nebo myslíme to tak, že je rozdíl, pokud jste třeba aktivní turista, který si skočí o víkendu na hory, mezi tím si skočí sem tam zaplavat nebo zaběhat v pracovním týdnu, a nebo jestli jste člověk, co zrovna vstal od piva v hospodě a bude se zkoušet doběhnout svoje první ultra. To samé, ten správný závod pro vás. Je to o tom, že první závod, i když to bude ultra, tak bych asi úplně nedoporučoval dát si nějakou 100 milovku. Prostě jít rovnou na nějakých 160 km by mohla být sebevražda a záleží, jak dlouho předtím si dáte na přípravu. Jestli ta příprava bude mít třeba půl roku, osm měsíců, což tvrdím, že na první ultra úplně stačí. A nebo jestli ta příprava bude prostě dva roky a povede přes různé blbosti. Jo. Mm -hmm. Víceméně ten současný stav, pokud si no, představíme nějakou modelovou, ne situaci, ale spíše modelovou osobu, tak my bychom asi dali někoho, kdo si třeba párkrát během týdne, alespoň skočí třeba i třeba maličko, ale jako nějak zaběhat, řekněme i v nějakém slušném atletickém stavu, jakože tím myslíme, že třeba jako není... Uh, obezní, že třeba když si dělal nějaký sport, že to prostě jako není úplně první nějaké sportovní konání v jeho životě a tak dále, takže někdo, kdo už alespoň má nějakou slabou sportovní historii. Takže tady to je takové pro vás možná jako výchozí, pokus jste tímto člověkem, tak pro vás tady to může být přesně vodné, tady ten tady ten, ten manuál. Takže první teda, jak říkal Maťo, zhodnoťte svůj současný stav a zvažte správný závod pro vás. Myslím si, že ideálně může být třeba nějaký závod do těch 70 km, 50, to může být 55, 60, 65, 70, ale víceméně stovka a plus už by mohla být jako nebezpečná a řekněme, asi zbytečná zátěž pro to tělo? Jo, jako takhle. Spousta lidí si třeba na svůj první závod ultramaratonský, vždy když se řekne ultramaraton, tak někteří to nerozdělují na ultra trail, ultramaraton po asfaltu. Tak si první závod vyberou Beskidskou sedmičku, kde je prostě něco turistiky, něco běhu. Neříkám, že to je vůbec třeba špatná volba, ale když se mě někdo zeptá, jaký si mají vybrat svůj první ultra trail, tak řeknu, ať si vyberou buď valašský hrb, což je 55. A nebo hostinskou osmu, což je okolo 70 kilometrů. Oba dva závody jsou koncipované tak, že je to prostě kind of extreme sports, protože prostě ano, je to dlouhé a je to náročné, ale je to prostě v bezpečí. Jo? Je to v bezpečných podmínkách, jak na hrbu, tak na osmě se dá kdykoliv odstoupit a není to nikdy nějakým způsobem zahambující odstoupit z toho závodu. Co se týče ale druhého kroku, jestli už můžeme jít dál, vidíme, že se nám je takhle Určitě, ukáš? můžeme jít dál. Tak běhejte pomalu. Fakt je to základní poučka, kterou říkáme furt, ale tady to prostě platí dvojnásob. Běhejte pomalu a vytvořte si základ, na kterém můžete stavět a vlastně snižovat tepy. Protože když se vám ty tepy sníží a budete konstantně na nějakém tempu běhat s nízkými tepy, tak víte, že to je ta správná cesta a víte, že prostě poběžíte v pohodě, že budete mít nějaký základ, na kterém potom můžete vrstvit další třeba intervaly a takovéhle věci, což u toho prvního ultra není moc podstatné, když to tak řeknu. Víceméně víc prakticky se může stát to, že třeba poběžíte, řeknete si nějakou hodnotu z začátku třeba 150 tepů, řeknete si, že prostě nepůjdete přes 150 tepů. najednou se může stát, že třeba se sem tam musíte zastavit, třeba když je to trošku víc do kopce, třeba musíte můž, přejít do chůze, nebo třeba běžíte na tempu 637, 730, řeknete si, to je hrozně pomale. ale ono potom, když se na to tělo začne zvykat, tak se stane najednou, že poběžíte na stejných tepech 150 a to tempo se postupně bude zrychlovat. Ze 30 se stane 70, pak se stane 650, 630, 6 a třeba i 530 a potom budete ještě níž, ještě níž a tak dále, nebo teda spíše níž s tím tempem, ale na tepech potom zůstávat. Třeba potom se můžete rozhodnout, že budete ještě více snižovat, třeba těch 140 tepů za mě je potom ideální, protože to ultra si myslím, že do těch 140 tepů bychom se měli jako naučit běžet aspoň těch 140, abychom to nějak zvládli, aby to nebylo zátěž pro srdce. Takže tělo si začne zvykat, tepy se budou snižovat a zároveň taky budete snižovat i to tempo, protože budete zrychlovat, protože tělo se na to bude, si na to navykne víceméně tady tím si vytvoříte jako nějaký základ, na kterém potom můžete stavit, protože najednou si to tělo řekne, aha, to je nějaký pohyb, který už znám, je to to běhání, není to pro mě už žádná zátěž, jsem, schopný, jsem schopné jako to tělo udržitelně tady to jako provozovat po delší dobu a najednou už máte takové ty, když to před, př, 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 představíte jako stavbu domu, tak najednou máte takové ty dřevěné základy zalité betonem, na který prostě můžete začít stavět všechno to ostatní. Přesně tak, Dominik to řekl strašně krásně, já to jenom ještě trošičku zlehčím. Postupem času, když budete takhle běhat pomalu, tak se vám najednou ten běh bude, snad, bude zdát, snadný. Mm -hmm. Bude lehčí, bude příjemnější ten pohyb a nebudete se vlastně při stejném tempu budete mít nižší tepy a nebudete se tolik trápit. Je to jednoduché. Jo? Víceméně si takovým vytvořil pěknou berličku k tomu, abychom se dostali ke třetímu kroku. Já bych jenom dal ještě tomu druhému kroku poslední věc, a to je, že pokud třeba budete navyšovat ty objemy, co se samozřejmě nabízí, budete zkušenější, budete běhat prostě komfortní a to ráno si řeknete, můžu začít navyšovat, tak nikdy nenavyšujte. Je to takové jako zlaté pravidlo, které neříkám, že pokud navyšíte o více než třeba těch 10%, je dáme, takže to bude hodně špatné, ale spíše je to bezpečnější pro to tělo. Kdykoliv budete navyšovat objemy, snažte se navyšit o 10%. Pokud běháte 32 km, navyšte to na 35. Pokud běháte potom 35, můžete si dovolit zase jít prostě na 38 a tak dále. A co, co týden vlastně se potom můžete dostat na vyšší objemy? Jo, jako teoreticky dá se to navyšit i o víc. Já bych spíš řekl, že těch 10 je ještě možná trošku málo pro ty začátečníky. Já bych tam dal možná o něco víc. Teď, když nad tím přemýšlím a myslím si, jako takhle, nemůžete jít z 10 nebo z 15 kilometrů, nemůžete začít běhat 100, to je samozřejmě mm. úplná blbost. Jo. Ale samozřejmě, pokud se chcete více rohýbat, tak prostě klidně, když půjdete na hodinu každý den, tak vám to nemůže uškodit. Protože celková poučka je, že člověk by se měl na hodinu každý den prostě hýbat. Jo? Mm -hmm. No ale, jak už jsem říkal, vytvořili jsme si předtím už tu berličku na ten třetí krok ty jsi říkal vlastně o tom, že cílem by mělo být, aby se ten běh ten byl snadný. Aby byl komfortní. A v ten moment se dostáváme ke třetímu kroku, až se budete cítit komfortně při běhu a ty tepy budou konstantní, tak můžete začlenovat třeba občasné fartleky. Pokud nikdo neví, co je to fartlek, tak víceméně fartlek je třeba nějaká kombinace pomalého a rychlého běhu, kdy najednou uh, poběžíte třeba, já nevím, pět minut a pak si řeknete třeba teď jako minutu, dvě, poběžím prostě jako rychlejším tempem, pak zase zvolníte, poběžíte se pomalejším tempem, necháte prostě to srdce a se sklidní a zase potom po nějaké době si řeknete a tady to, takhle vlastně jako kombinujete, tady vlastně jako pomalé a rychlé běhy. Víceméně potom se učíte tělo se pohybovat v těch vyšších v rychlostech, co se samozřejmě ty závody potom hodí. Jo, mně se to třeba vyplatilo, jak tomu řeknu, takovou úplně krátkou storku. Ze začátku jsme s otcem prostě běhali, ano, prostě třeba, já nevím, 15, 20, 25 kilometrů tréninky a všechno jsme to běhali pomaličku, rovnoměrným tempem, furt úplně stejně, tam a zpátky, krásně, rozumně. A potom jsme vymysleli, že už jsme docela na to připraveni, tak jsme běhali většinou ve třech hmm. lidech, já, vlastně Pavel Urbačka, otec, na jeho podcast necháme když tak v popisku ten odkaz. A ještě jeden kluk přes Metloš. A měli jsme takové kouzelné slovíčko, že když jsme běželi a viděli jsme třeba v dálce prostě nějaký objekt nebo něco, tak se řeklo, jdeme k tomu objektu a jak zaznělo, pojďme koule, tak jsme prostě k tomu objektu hmm. prostě valili a to byly ty první začátky našeho fartleku. Jo že to bylo úplně nečekaně, že jsme prostě šli a najednou prostě bum a běželi jsme strašně rychle přesně k tomu objektu. Ono najednou se, se to dá popsat tak, že v ten moment, jak se začnete cítit komfortně, tak byste měli docelit toho, aby se to tělo občas cítilo zase nekomfortně, protože tím, že je v tom nekomfortu ono se zase učí něco nového, zvyká si, zoceluje se, takže se vlastně zase vždycky někam posunujete. posunujete. Potom třeba, když už se budete cítit jako dobře, i u těch fartleků třeba vás to začne i bavit, a tak samozřejmě není na škodu začít začlenovat nějaké rychlejší běhy. Což znamená, dejte si prostě nějaký běh ve vyšším tempu, může to být jednou, třeba i dvakrát týdně v rámci nějakého narušení toho stereotypu těch krátkých běhů, protože najednou už pro vás ty krátké běhy budou stereotypní, komfortní, snadné, což je jen dobře, protože budete vědět, že to tělo je na tom dobře, ale musíte samozřejmě potom začlenit nějaké ty rychlé běhy a získáte rychlost a ať zase docelujete to vaše tělo. Pokud se připravíte na na ultra trail, to znamená, že tam ultra jsou prostě horské závody. Tak potom začlení třeba nějaké výškové metry, které se jenom budou hodit, protože to tělo musíte naučit, že se nepohybuje jenom rovně, ale trošku i nahoru. <laughs> Jo, přesně tak, s těmi rychlejšími běhy bych byl jako relativně opatrný, anebo to dělal alespoň tak, že pokud třeba trénujete čtyřikrát v týdně, tak maximálně jeden rychlejší běh v tom týdnu. Pokud už trénujete třeba šestkrát v týdně, tak můžete koketovat se dvěmi rychlejšími běhy ten týden. To zní Že by to nemělo být úplně jako, teď už můžu běhat rychle, tak budu třikrát běhat rychle a jednou běhat pomalu a bude mi to stačit, jo. To samé je fajn, můžete to udělat v této fázi, můžete to udělat úplně na začátku, zajít si vlastně za sportovní doktorkou a udělat si celkově zátěžový test jak jste na tom, zjistit vlastně vaši hodnotu VO2max, co vám vypadne z toho zátěžového testu, ale doktorka vám samozřejmě natočí i vlastně celou dobu elektrokardiogram, aby uvidíte, jestli vaše srdce je v pořádku, jestli tam nemáte nějaké vady a jestli do toho můžete naskočit naplno, anebo jestli se máte nějakým způsobem hlídat. Což je taky docela důležité, já jsem šel taky touhle cestou, že vlastně po prvních, po prvním půl roku odběhaným jsem šel vlastně za tou doktorkou zjistit, jak jsem na tom a jestli jdu správným směrem teoreticky. Ale já už jsem měl první ultra za sebou. <laughs> <laughs> Takže víceméně nás to přivádí ke čtvrtému kroku, jak na ten ultramaraton. Samozřejmě první si ale na zátěžový test. Pokud to bude v pořádku, tak se jenom hodí a zase budete benefitovat z toho, když budete běhat intervaly které bych taky vlastně doporučil jenom jednou týdně, protože si myslím, že u toho prvního útra je to zbytečné zbyt, jako přetěžovat to tělo, na tom se asi shodneme. A víceméně ty intervaly jsou dobré k tomu, že navýší vaše VO2 max, což je schopnost toho těla zpracovávat kyslík. Co znamená, že čím více kyslíků jste schopni zpracovat během sportovní aktivity, tak tím méně potom se budou začívat i svaly tuhnout a tak dále, protože budou mít dostatek toho kyslíku. A samozřejmě je to něco, co odlišuje vrcholové sportovce od těch hobby sportovců. Proto oni dokážou běžet vlastně na vysokém tempu po dlouhou dobu, protože mají dostatek kyslíku, netvoří se jim laktát. To, že vlastně když vlastně kyslina mlečná, způsobuje tu hnutí a najednou jsou schopni prostě běžet jako fakt dlouho, vysokém tempu, takže to je to, co vytváří potom ty rozdíly a to vědomí, max se vám v tom závodě bude hodit. Jo, <laughs> určitě. I celkově ten interval, nemusí jich být mnoho, jak říkal Dominik, fakt maximálně jednou týdně a pár těch intervalů, ale i kromě toho, že trénujete VO2 max, tak trénujete vlastně vaši kebuli, protože v tom intervalu se samozřejmě necítíte na začátku komfortně a cítíte se, jak kdybyste měli umřít. A ono se Hodně, hodně pravděpodobně může stát, že pokud prostě poběžíte první ultra, tak v druhé části závodu někdy bude ten stav, že dostanete krizi a budete se cítit, že už prostě za tou krizi nic není a že musíte relativně zdechnout za první zatáčkou. Ale ono to tak není, jo, samozřejmě. A při tom intervalu trénujete tu hlavu, že vás to prostě nebolí a že to půjde, pokud to teda zvládnete. Mm -hmm. Co se týče, tak můžeme pokračovat na další krok, který k tomu tak jako sedí. Buďte rozumní a také k tomu tréninku dávejte plně odpočinek a relaxaci. Je už to na vás, jak to uděláte. My, doporu my doporučujeme určitě válec, protahování se, zajděte si do sauny, klidně zkuste i prostě trošku otužování nebo vymhofa dýchání a nebojte se tam zač začlenit i trošičku jiný pohyb, buď třeba trošku posilování, nebo si zajděte na kolo nebo na tenis s manželkou, cokoliv budete mít i dobře doma, když to spojíte s manželkou, protože jak začnete trénovat, tak najednou ubyde z toho, z toho času, co jste kdysi mývali a sem tam to není úplně jednoduché si to doma obhájit, to chápem všichni tak to udělejte takhle, ať máte jí doma pohodu. Ale samozřejmě to prezentujte tak, že to děláte pro tu manželku, než že to děláte pro sebe, abyste narušili stereotyp a trošku vyrelaxovali. Jo? Takže jenom taková rada. Nicméně, ale třeba tady na jako pátý krok, to odpočívejte a nepřipínejte se, je strašně důležitý, protože to je třeba to, co zastavilo jako mě. Protože jsem hodně začal trénovat a tak dále a kašla jsem na regeneraci, nebo ne regeneraci, ale spíše uh, to válcování, to neválcování protahování neválcování. a tak dále. A bylo to něco, co najednou se na mě hodně podepsalo bolest kolene a tak dále. V ten moment, jak jsem začal vahlcování, tak najednou to prostě povolilo. Takže je to jen dobře. Chodil jsem i na masáže, chodil jsem hodně do sauny a najednou prostě to tělo je v pořádku. Ono se vám potom jako odmění za to, že vy se staráte o něj. Takže rozumíte jednost to. Nepodceňujte, protože je to strašně důležité. Možná bych jako řekla, že jako ekvivalentně důležité jako k tomu běhu. Protože, určitě. protože nedá se furt jenom běhat a zatěžovat to tělo. Jenom bych jenom dal k tomu ještě takový jeden bod, že v ten moment, my jsme se tady celou vlastně bavili o tom, že budete zrychlovat postupně, a to jsou ty rychlé běhy, ty intervaly, a napadla mě k tomu ještě jedna věc, ono to potom jako svádí k tomu, že v ten moment začnete běhat rychle, tak tak nějak už zapomenete na to, že jste běhali předtím pomalu a začne vás to sváit, že budete furt běhat rychle. Ano, to je trošku blbost, zaměřte se na to, abyste fakt měli ten trénink jako rovnoměrně. My jsme o to vlastně měli docela dobrý podcast minulý týden, který se týkal stereotypu u běhu a myslím, mm. že byste si ho tak mohli klidně poslechnout, pokud vás toto to téma zajímá. Bavíme se tam právě o tom, jak je strašně důležité jako kombinovat tady ten ty různé zátěže, protože každá přináší Jiné ovoce, když to řeknu úplně blbě. A hlavně k tím chci si říct, prostě nesvádíte, až vás tofu nesvádí, k tomu běhat jenom rychle. Není to dobře. Já bych ještě k tomu pátému bodu, k tomu, co všechno říkal Dominik, tak bych přidal, je to takový relaxační prostřední bod. Přidávejte do toho i trošku rozumnou stravu. Já neříkám, že máte třeba přejít na vegetariánskou stravu, což taky není úplně dobře, nebo že se máte vyhybat veškerému smaženému masu a takovému, ale prostě jíst střídně a spíš jako co si tělo řekne, tomu dejte. Jo? Není to tak, že byste měli přestat jíst sladké, přestat jíst čipsy a takovéhle věci. Pokud na to máte chuť, jste po tréninku, není problém, klidně si to dejte. To já tak nemám problém <laughs> ani s tím dát si to pivko, že jo, po tom tréninku. Chtěl si pivko. Ale já ne. Ale... <laughs> já teď nepiju totiž do prvního ultra. Takže, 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 tak, no. Ale jakože fakt prostě jíst střídně. Ne, neexistuje správná strava, jo, když to řeknu. Neexistuje vlastně to, co všichni vlastně se ptají, jak mám jíst, tak prostě každému sedí něco jiného. Znám člověka, co si dá prostě pivo a pár a na start a je schopen vyhrát. A znám člověka, co prostě drží speciální cukrovou dietu, kdy nejí cukr a pak se nad těsně před závodem tím cukrem, jo takže fakt každému sedí úplně něco jiného a prostě poslouchejte to tělo a spíš se naučte podle něho jíst. To tělo si samo řekne, co potřebuje. Když si u mě řekne, že potřebuje kilo zmrzliny, tak mu ho samozřejmě dám. Hlavně ono v průběhu toho trénování najednou začnete, pociťovat pocitovat třeba i takový jako hlad, protože najednou z ničeho nic se si ty objemy navýší, to tělo si samozřejmě jako řekne, protože najednou ucítíte třeba, kolik mi se stalo, že když jsem měl jako těžké tréninkové období a cítil jsem, že jsem zanedbával stravu, tak najednou jsem přišel třeba domů, na vyšel jsem se a teď jsem si myslel, že mám jako fudla, tak jsem se nadspal ještě něčeho. Říkám, já mám fudla, ale jakože fakt jsem se jako nadspal a, a to jste bylo třeba i s pitím. Já třeba nejsem moc přes, sladké pití, jakože piju primárně vodu a nebo pivo, ale, ale, kolikrát... Ale kolikrát <laughs> <laughs> Piju primárně vodu a nebo pivo. Ale no. sem tam mě prostě jako lapne, že na cítím, ty se tak Pepsi nebo něco. A teď jo, si prostě kolum. jako musím koupit jako tu Pepsi, abych dohnal do, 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 prostě nějaké cukry, které tam očividně jako chybí. Takže... Já jsem to takhle měl loni, že když jsem dobíhal třeba tady do práce, tak jsem se vždycky stavil do penoše pro litera půl koliv, prostě. Jo. Že tělo to prostě chtělo. Jo, takže... Ono to tak je, že sem tam máte i takové prostě období, kdy vy přijdete po tréninku a máte žravku jak po trávě, jo, když to řeknu prostě. <laughs> tak jo, tak vrneme se na další krok. Dostáváme se vlastně do druhé poloviny a to je šestý krok. A tím je takové zlaté pravidlo univerzální, které se hodně proklamuje, ale myslím si, že je docela dobré, protože je takové hrozně jednoduché a obsažné. A to je za týden, byste měli nabíhat minimálně vzdálenost vašeho závodu. Já se třeba řídím tím, že pro představu. Uh, mám mít závod 68 km, ale tak nějak si jako říkám, že samozřejmě 68 km týdně už naběhat jako, uh, není, dá se to, ale třeba i už je to jako plně běžnost běžno metanika, už je to náročnější. Ale já se třeba jako vždycky říkám, že bych to chtěl jako něco nad rámec, abych jako se potom cítil během toho závodu jako komfortněji, že jsem to tělo připravil třeba i na něco náročnějšího než těch 68 km. Takže třeba mě dává smysl nabíhat třeba těch jako aspoň těch 80, nebo tak, protože najednou tam už jako nějaká ta vůle a není to tak jako s odřenými ušima. To Přesně je to tak, úplně tak cítíte tam prostě tu rezervu v tom, ale je to taková zlatá poučka pro veškeré začátečníky, jo? Prostě naběhejte tolik, kolik má závod, pokud je to i výškový nějaký závod ultratrailový, tak samozřejmě naběhejte i ty vyškové metry, jo, protože pokud budete na ultra trénovat na rovině, tak bez těch vyškových metrů, taky nic moc neuděláte. Jo? Pokud budete trénovat na horách, na asfaltový závod, tak ještě plus minus se to dá, jo? protože tam nebudete sice asi tolik rychlí, ale mm. odběhnete to tím, že budete mít prostě hodně síly. Jo. Ale je to takové zlaté pravidlo, já ho taky vždycky prostě navyšuju minimálně o 20%, prostě snažím se, což teď bude docela zajímavé, když pojedu na tu 140, -ku. takže, <laughs> <laughs> takže je... uvidíme. Já bych tomu udělal vlastně jenom ještě jednu věc, že hodně lidí má tendenci to často jako lámat přes koleno. To jsem si tak jako všiml, že se jako dají takové to 68, prostě jako musím, když mám 68, prostě běžet a 68, prostě musím naběhat každý týden. Já mám třeba někdy týdny, kdy, kdy najednou jako cítím, že, že to jako nejde úplně, tak samozřejmě člověk to musí vždycky všechno hodnotit jako s rozumem, jako říct si prostě necítím se dobře a tak dále. Ta třeba se jako někdy dám třeba méně, a samozřejmě nesmí to člověk zneužívat. Protože teď, máme, jak si to, to, řeknete každý týden, tak najednou zjistíte, že jste vlastně ani jeden týden nenabíhali Přesně to, tak. co byste chtěli. Takže nezneužívat. A ještě to mám právě jako jednu věc, že pokud třeba se připravujete na ultratrilové závody, tak pokud nabíháte hodně výškových metrů, tak ono samozřejmě jako naběhat, naběhat 20 km v horách je úplně nic jiného, než naběhat jako 20 km na asfaltu. Takže pokud třeba naběháte připravujete se na závod, který má 68 km, ale naběhat třeba 45-50 km, ale je tam hodně výškových metrů, tak samozřejmě ono to je zase něco úplně jiného, než byste to naběhli na rovině. Takže zase to zhodnotíte i takhle, že sem tam se na té stravě může objevit, že tam máte méně kilometrů, ale zase si potom řekněte, ale naběhla jsem hodně výškových, což mě zase posunulo někam jinam. Přesně tak, ale jako relativně ono se dává, dá potom přepočítat lehce ty výškové na ten asfalt, nebo jako platí takové základní pravidlo, že tisíc metrů nastoupaných je jako odběhnutých 10 kilometrů na rovině. Je to takový úplný základ samozřejmě, ten vzoreček je o hodně těžší, ale ten furt z toho vychází plus minus podobné číslo. Jo, no. Taky tak mám, že když mám třeba běh 10 km, ale vím, že tam je 500 převýšení, tak si na něj jako řeknu, a tak je to těch 15. Ano, přesně tak, tak je to 15 na rovině. Ono se to fakt dá, no i když si potom podíváte na ty časy, které máte, tak to fakt sedí relativně. Hmm. Jo. Co se týče toho, o čem ještě mluvil Dominik, že to sem tam nejde, je to o tom, že třeba já to dělám tak, že pokud mám prostě tréninkový plán, tak jedu tři týdny tréninku a týden vlastně menší menší objemy. Jo. Takže jedu tři týdny nějaké objemy, třeba i ty samé, každý týden, a potom jeden týden si dám takový volnější regenerační, kdy si trošičku spočnu. Je to o tom, že tělo si trošku odpočiné, předtím, než zase potom bude trošičku větší nárůst těch kilometrů. Co se týče toho, je to strašně super, protože v tom volnějším týdnu naberete novou sílu, můžete právě obřešit všechny věci, co nestíháte, když to řeknu, obšťastnit manželku svojí přítomností a cokoliv dalšího se dá udělat v tomhle tom. A Dominik ještě furt pije. Já takže... piju, tak pokračuji. Mám velkou lízen. Tak jo, tak Další asi... Věc, co se na vás podepíše, budete mi fůjízet. Přesně tak. Tak asi můžeme jít dál a za mě sedmi bod. Čím blíže budete k závodu, tím samozřejmě více navyšujte objemy, protože je budete potřebovat, budete potřebovat tu kondici a samozřejmě naučit tělo běhat i velké objemy v únavě. Protože ten běh v té únavě je docela dost důležitý. Já jsem si začátku říkal, že to je blbost, že bych měl furt trénovat čerství, a ono to tak není protože po prvních 30-40 kilometrech samozřejmě tu unavu začnete cítit, začnete ji cítit v krizi a pokud si ty krize vyzkoušíte i na tréninku, tak pak už je lépe budete zvládat na tom závodě. To samé samozřejmě, ještě jsme to tady neřekli přes celý podcast, ale ono nejde říct si, že třeba Stanu z té hospody a za měsíc mám ultra a natrénuju to, na to za měsíc. Jo. Já říkám, že takový nejrozumější čas na natrénování je minimálně půl roku. Jo. Samozřejmě, je lepší tam jít déle. Ale minimálně prostě půl roku to trvá, než se člověk proběhá na takovouhle plus minus úroveň, aby to odběhnul, aby se úplně ne, nedo, nedo, no, nedodrápal Nedopalkoval. Ano, ano. A prostě aby ho to bavilo, hlavně. Aby si neřekl, ty vole, tohle už nikdy. Já mm -hmm. jsem to běžel po, já nevím, jestli dvou měsících a vím, že to první ultra hodně polalo. <laughs> Třeba já jsem tady to tom takový jako opatrnější že se snažím jako jít do toho závodu už s tím, že, že že, to jako, řekněme, já jsem takový jako asi blbý příklad, ale řekněme, že já už jako trénuju tak, jako že, že, vím, že to chci běžet jako už v rychlejším tempu, abych už jako tam něco, aspoň malinko jako zabil, s tím že jsem spokojený. Ale to je asi jako taková nějaká moje natura, spíše, že Uh, jsem soutěživý, to je asi první věc, ale že tam jako chci v takové té jako vlastní spokojenosti, že, že to zaběhnu z za nějaký jako slušný čas. Takže pokud jste stejní třeba jako já, tak si nechte třeba ten rok, jako rok a půl klidně a si myslím, že vůbec není jako žádný problém, ono to, to, vlastně jako nic neuškodí nebo tak. Ale potom třeba já osobně bych doporučil, ono vlastně tady je, co byl ten bod, navyšujte ty objemy, že za mě jako dává větší smysl když jste už potom třeba měsíc předtím jako ultra nebo tak, tak teoreticky, pokud jste měli jako cíl, že budete běhat jako 70 km týdně, tak než jako běhat 10 km každý den, tak spíš je jako větší smysl potom jako běhat třeba 20, 20, 30. Jako když to řeknu úplně blbě, ale jako úplně nejlepší, co třeba dělám já, že přes týden mám jako by třeba kratší a pak o víkendu si dám jako takového něco delšího, abych to, abych to tělo jako takzvaně jako šokoval, a samozřejmě jako se dostal do takového toho stavu, kdy třeba přijde i ta krize, kdy, takové, kdy to jako trošku simuluje člověk a řekne si: uh, to je to trápení, které mě bude jako trápit možná takovou celou druhou polovinu závodu. No to je jaký psychický člověka zocelí. Takže ne, to přesně tak, až. jako říkáš to dobře, protože ty další běhy jsou potom alfa omega v tom tréninku. Je to vlastně všechno propojené se vším. A když se přesuneme pomalu k tomu osmému bodu, hmm. protože ono to tak sedí, tak na těch dalších bězích si vyzkoušíte vlastně veškeré všechno, co potřebujete v tom závodě. Vyzkoušíte si jídlo, vyzkoušíte si, které gely vám sedí, vyzkoušíte si tu krizi, když poprvé přijde a vy ji pozdravíte, ahoj krize. Vyzkoušíte si, pokud je to třeba ultra -trailový závod a chcete jít s tyčkama, tak doporučuji s těma tyčkama trénovat. Takže si vyzkoušíte jasně manipulaci s holem a vyzkoušíte si batoh, který vám sedí, protože samozřejmě vest je teď už v pisk a není jenom prostě jedna firma, která to dělá, takže si musíte najít i vlastně veškeré tyhle věci. Takže, jak říkal Dominik, důležité je i ty dlouhé běhy o víkendu dělat, a i na té prostě 20-30 si potom vyzkoušíte, simulovat co prostě. a jak sedí. Jo, prostě. A nejlepší je ještě to simulovat samozřejmě v terénu závodu a v převyšení závodu, hmm. pokud, pokud máte možnost. Třeba pro představu, my to kontrolujeme třeba na Istrii a chodíme třeba hodně takom na Haldu, a to z toho důvodu že tam jsou kameny je tam třeba i nějaká hlína, bláto, jsou tam výškové metry, uh, že to víceméně jsou tam seběhy, uh, výběhy a tak dále, takže tím jakoby simulujeme nějaké ty podmínky jako na té Istrii, abychom byli jako připraveni na ten jako podobný terén, na ty podobné podmínky, takže to prostě jako dává smysl, čím když budete k tomu závodu, tak tím více simulovat ty podmínky, jaké budou panovat na tom závodu, samozřejmě uh, třeba i období, pokud víte, že to poběžíte v noci, nebo to poběžíte třeba v poledne, ráno a tak, tak samozřejmě připravovat to tělo i, aby bylo zvyklé běhat v těchto podmínkách, pokud poběžíte závod. Kdybyste si třeba řekli, že poběžíte B7, která začíná někdy o půl, před půlnocí, no, deset. deset začíná, nebo za tak No, přes nějak okolo desáté hodiny, tak samozřejmě musíte to tělo aspoň jako vyzkoušet třeba, jestli vůbec dokáže jako fungovat tady tu noční dobu, takže i na této je důležité se zaměřit. Jo, jako celkově a hlavně i kdybyste šli na noční závod, tak samozřejmě vyzkoušet si běh s čelovkou a takovéhle mm. věci, protože ono to všecko všechno potom zapadá do všeho a pokud se vám trápí jedna část prostě těla, tak se, tak to, se to samozřejmě podepíše na už každé části těla. Jo. Mm -hmm. takže s tímhle s tím musíte opatrně a fakt si musíte všecko vyzkoušet tak, jak má být. Jo. <laughs> tak tak se asi můžeme přesunout devátý bod, na devátý bod. Jsem na devítku, dva týdny před závodem začněte pomalu snižovat oběmi, abyste nebyli unavení a přetrénování. To je takový strašně ožehavý bod, protože u toho prvního ultra bych to ale doporučil, tak jak to říkáme, protože ještě nevíte, jestli jste zrovna z té skupiny, že potřebujete trénovat až do konce. A dát si třeba jenom tři dny pauzu, anebo jestli jste ten bod, který fakt musí snižovat po dobu dvou týdnů. Ale je to takové zlaté pravidlo, fakt dva týdny před závodem už udělat sestupné, pomaličku ubírat z těch kilometrů. To neznamená, že přestanete běhat, ale ubírat z těch kilometrů. To a, vlastně, to ano, a vlastně jenom to tělo udržujete, když to řeknu. Dostali jste se na nějakou kondici a ty dva týdny už ho budete udržovat a budete mu dávat možnost trošku zregenerovat na ten závod, ať jste na ten den D tak to už bych asi nějak neomílal, to si myslím, že naprosto zjevné. Za desáté už potom máme, víceméně pokud poběžíte své první ultra, tak se tak smíš, pokud poběžíte své první ultra, tak si to spíše, než byste běželi na umístění, protože pravděpodobně tam budou borci, co vás stejně poluxují, tak spíše běžte na to, abyste si to užili, abyste se během toho ultra třeba zamysleli, jestli je to sport pro vás a tak dále, taková ta spíše jako vnitřní záležitost než ta jako vnější. Jakože užijte si to se vším všudy, běžte to na komfort, abyste, si to, abyste potom jako na konci neřekli, tyhle, tohle to už je nikdy v životě, ale spíš, abyste jako si na konci řekli, jo, bylo to fajn, a chci to udělat prostě znova. A ono samozřejmě jako ten první ultra je asi takový, že vám jako řekne, jestli je to sport pro vás nebo ne. A důležité je, jako nepřepalte ten začátek, protože jestli chcete běžet na to, že, že si najednou myslíte, že poluxujete úplně všechny, tak to přepálíte na začátku a odpadnete, protože u každého ultra platí, že pravá strana začíná až druhé polovině. Přesně tak. Takže nemá smysl. A ne přepínat. hlavně a jsou jako... tady borci, co se třeba na fotkách, na ultra závodech, to mezi topkou, mezi profíkama vyběhnou tempem 4.30. A, pak <laughs> a z... kdo to byl? Nějaký, nějaký můj známý, ty, kdo to byl? Na si. No a ještě, že nejsme monetizovaní. To nebylo úplně tak, že bych to přepálil, ale tam byly trošku jiné problémy, ale ano, objevil asi, jsem se asi nějaký dál... 16. nebo který v tu chvíli. A byl jsem ve skupině lidí, co se asi přepálili, a jsou mezi prvníma. Ale já jsem chtěl spíš k tomu říct, že vaše první ultra rozhodně nemusí znamenat, že musíte jít na závod, ale můžete si prostě naplánovat to ultra jenom někde v horách třeba právě Tomáš Nadymáček, kterého už jsme tady taky měli na podcastu, tak vlastně běžel první ultra se mnou a běželi jsme z Morávky do Třince, což bylo nějakých 65 km po horách a myslím, že to bylo po jeho roce a půl běhání asi, asi jo. A prostě spíš to bylo o tom si to vyzkoušet trošičku, sice v nebezpečnějším prostředí, protože jsme běželi jenom dva a neměli jsme žádné občerstvačky, záchrané body ani nic. Doufali jsme, že to prostě přežijeme do toho konce. Ale může to být i tak, nemusíte samozřejmě běžet jenom závod, ale můžete běžet i nějaký svůj třeba projekt, jo? třeba, já nevím, okolo chalupy 365 jo, cokoliv. No tady ty, ty projekty zrovna ale... nedoporučuji, mám, mám, s nimi vlastní zkušenost, já jsem si třeba pro představu spousta lidí pro ně meta, taková základní, jako předtím než uběhnou ultra, třeba i uběhnout maraton, tak já jsem třeba do toho šel a řekl jsem si, že ho poběžím na 800 metrovém oválu, a jako fakt to bylo na palici, takže ono jako, ale tím jsem chtěl spíš jako podpořit tu tvoji myšlenku, že ne každá jako dobrá zkušenost, začíná na jako startovní čáře, může to být jako váš jako osobní projekt, který si prostě zaběhnete sami v klidu a hlavně si myslím, že to možná bude, i, budete se i benefitovat, jelikož když budete na tom závodě, tak samozřejmě budete nervózní, budete tam nějaký adrenalin, budete mít jako třeba mnohonásobně vyšší tepy, než jak byste měli normálně, protože tam bude ta nervozita a tak dále, ale u, tom jako, u toho osobního projektu prostě budete, v, pohodě. budete v, tom, v tom jako základním módu, budete v pohodě a tak dále, takže to možná bude jako i lepší. Než, než, jít na závod. <laughs> jo, já jsem si jenom vzpomněl jako na svůj v pohodě mod, když jsem vybíhal na svoje první ultra, tyhle by mi bylo 14 nebo 15, a jsme z Ostrého na Lisova zpátky. A já musím říct, že teda už vlastně na té Lise, což je v půlce a je to nějakých 26 kiláků, tak už jsem měl nejdelší běh v té době, takže jsem posouval každý metrem svůj nejdelší běh že ten konec stál za to a rozhodně bych neřekl, že to byla jako krásná zkušenost, po které bych si řekl, jako do toho chci jít znovu, já furt nevím, co tu ještě dělám. Takže... Jo, ale kdybys byl na závodě, tak by to možná mohlo být ještě mnohonásobně násobně horší. No, více. samozřejmě, protože můj první závod dopadnul přesně tak, jak neměl, že to bylo ultra v Šarecko-Hounspalském údolí v Praze, Shooter 54, mimochodem krásný závod, a jako já jsem tam brutálně přepálil, to bylo na tři kola, já už jsem první kolo totálně přepálil, že prostě udělal jsem přesně to, co tady radíme, člověk nedělá. Takže totální přepál, místo toho, abych si vzal do druhého kola sebou gel, tak jsem si říkal, ne, to si budu šetřit na někdy jindy, to nemůžu přece vyplácat, tak jsem si vzal voje sebou taštičku fazolovou. To nebylo taky úplně ideální, a, takže prostě rozumem, jo, děcka, v tomhle s tom. A samozřejmě, ono, ještě bych si pustil potom klidně podcast o našem neúspěchu, co jsme točili jako základním pravidlu, protože samozřejmě se může stát, že například to první ultra nedoběhnete, nebo že i druhé ultra nedoběhnete, což se stalo mně. První dvě závodní ultra jsem nedoběh, což je takové potom nepříjemné, mm -hmm. ale člověka to může zocelit a samozřejmě, i když nedoběhnete, tak to není ostuda. Připravovali jste se na to a pokud jste se na to připravovali podle vašeho nejlepšího vědomí a svědomí, tak můžete mít hlavu čistou, že se vám to nepovedlo. Pokud ne, tak můžete vědět, proč se vám to nepovedlo a samozřejmě udělat si z toho potom ten itinerář zpátky, co byste mohli udělat lépe. No a teď už jenom zpívá oblast boty. A vyrazit ven. <laughs> šortky vypadnout ven. Teď si možná ještě vem té lasťáky, je docela zima. <laughs> tak jo, z naší je to asi všechno. Pokud byste měli třeba nějaké otázky, tak nám to na YouTube napište do komentářů. Co se týče Spotify, tak vám asi doporučuji taky přejít na tu YouTube platformu, tam nám to napsat do komentářů a potom. Ne, na... my chceme na Spotify ty lidi, ať to tam poslouchají však ano, ale nemají kde napsat komentář. No, tak mají, můžou to napsat třeba k našim článkům na webu hodinky 365. Přesně, napište to po články kdekoliv prostě. Na... Jo, kdekoliv to napište, ale sledujte nás i na Spotify, třeba když si jdete zaběhat, tak si půjďte po, podcast, pokud nemáte YouTube Premium. Tak jo. Tak snažte to skutečně všechno, pokud se vám to video, toto video líbilo, nebo podcast, ať už posloucháte kdekoliv, tak nás třeba nějak podpořte nějakým tlačítkem, který najdete dole pod videem nebo pod podcastem a takže to, že to je fakt, no, tak se mějte hezky a čau, čau. Přesně tak, ale pokud použijete tlačítko s palcem dolů, tak si vás najdu. Čau. Přesně. <laughs> čau, čau. Ahoj. <laughs>